Ahoj, vítáme vás u dnešního podcastu. Dnešním hostem je David Pešek. David je technologický scout, projektový provokatér a zbratel obrazu a příběhů. Má pracovní zkušenosti především jako projektový manažer působí na ČVUT na Fakultě informačních technologií a stavební fakultě. A především je to náš inspirátor našeho workshopu Projdi si cestou vynálezů na ČVUT. Vítej, Davide. Ahoj, ahoj, děkuji za pozvání. Davide, jak se máš? Co děláš teď? Děkuji za, za, otázku. Mám se dobře. Teďka jsem se pěkně vyčiloval v Magentě. <laughs> Dal jsem si vodu, uklidnil jsem se a připravil jsem se na vaše zvídavé otázky. Že to tu máme fajn, hele. Super. <laughs> Hele, pojďme začít trošku filozoficky. Říká, že je dobré začít projekt od konce, od té závěrečné oslavy. Proč? Většina lidí začíná projekt od začátku, ale ty vlastně si jako máš tu vizi toho, že je dobré se nejdřív pojít na ten konec a začít tam. No pro mě klíčový je, jaká je kultura toho projektu nebo kultura lidí, který v tom projektu pracují. Jo? A když máš nějaký projekt, který má technický cíl, nebo sociální cíl, nebo nějaký prostě cíl, který potřebuje dosáhnout, tak je většinou obtížný, aby všichni lidi v tom týmu měli ten cíl podobně synergický jsou takový lidi, kteří prostě natáhneš na ten cíl, na tu vizi, ale je to menší jistota, než když si představíš, že po ukončení toho projektu bude pěkná oslava. Kdo by neměl rád oslavy, jo? No, Samozřejmě určitě. každý slaví po svým, ale ta představa ty oslavy vlastně je jako taková kotva pro lidi, kteří v tom projektu pracují, aby rozuměli tomu, že když se ten projekt nepovede, to znamená, nepovede se dosáhnout projektových cílů. Tak to neznamená, že by se nemělo slavit. Protože většinou, když ten projekt spije někam, kde by neměl být podle plánu, nebo by jsme ho nechtěli mít, no tak nejlepší rozhodnutí je projekt zastavit. A to je důvod k oslavě. Protože nenecháme hmm. ho umřít na <laughs> ubytě, ale vědomně si řekneme dobře, nechme toho, protože to nemá smysl. Ono většinou totiž... Víc energie stojí říct si, teď už to nemá smysl, pojďme toho nechat, než zatnout jazyk za zuby, držet a dodělat to do nějakého mm -hmm. konceptu, který třeba vůbec nemusí být zajímavý. To je pravda. Vlastně dojít, i když třeba v nějaké fázi už ví, že to nemá cenu, ale přesto deš, a deš, a deš, a, a ztrácíš tam tu energii, tak ano. To no je, je, takový, je takový znovu přísloví... Uh, uh, není důležitý, jak daleko jsi došel ve chvíli, kdy zjistíš, že jdeš blbým směrem. Mm -hmm. <laughs> Jaký, jaké projekty na ČVUT máte? Já, A na jakých pracuješ? To je výborná otázka, děkuji. To vždycky, když se mě někdo zeptá takovouhle krásnou otázku, tak já se zaseknu, <laughs> protože nevím, z kterého konce začít. Jo. Máme na FITu 4 tisíce lidí, kteří pracují, je to bry, velký korporát, z nich 2 jsou kreativní lidi, kteří když ráno přijdou do práce, tak prostě přemýšlejí o tom, jak zlepšit svět. Jo. A z těch 2 tisíc lidí vybrat nějaký projekt, který by byl nejzajímavější, to prostě bych vždycky na někoho mohl zapomenout. Jo. Mm -hmm. Tak ne nejzajímavější, ale ten, na kterým pracuješ třeba nebo který je o tobě osobě nejbližší. Mně osobě jsou projekty, městě o sobě nejbližší projekty. Hmm. já mám rád projekty, kde vlastně se potkává člověk s technologií, jo? kdy vlastně člověk potká nějaký kus něčeho, který mu může buď to pomoct, anebo ho poškodit. My teďka od loňského roku ze Sarou máme dohromady s, ještě s Tomášem Houtkem a Kubou Šenovským výzkumnou skupinu na tohle téma orientovanou. Jmenuje se C-Chaos, když si vygooglíte, jsou tam už i nějaké výsledky. My jsme pořádali pěknou konferenci, letos se 6, 3. června chystáme na další mm. a témata těch našich konferencí jsou přesně, jakým způsobem konkrétní technologie má šanci ovlivnit společnost nebo ten život v té společnosti, který probíhá. Takže to jsou moje nejoblíbenější mm. projekty. A jaká to je teď technologie? Teď jo, světem hejbe takový pojem, kterým se říká umělá inteligence, mm -hmm. který vlastně... Tomu mě... jsem se taky chtěla dostat, tak rovnou můžeme začít. <laughs> který hlavně po té poslední verzi chat GPT vypadá, mm -hmm. hodně vypadá jako inteligence, ale jsou to vlastně jenom algoritmy, které statisticky vyhodnocují, co vlastně s čím souvisí a jakým způsobem se dá reagovat. A pak vybírají podle nějakých uči naučených algoritmů to, co mají použít. Um, pro Tomáše Mikolova třeba je umělá inteligence něco, k čemu chce dospět na ČVUT. Tomáš Mikolov je jeden z krásných příkladů kreativních lidí, který u nás máme. Mm -hmm. Když byste si chtěli v Google nechat něco přeložit a, vám, a vyšel vám ten překlad pěkně, tak za to může Tomáš Mikolov, protože mm -hmm. vymyslel způsob, jak ty slova eh, převést na nějaký symboly a ty symboly potom mezi sebou eh, propojovat, tak, aby to dávalo smysl. Takže Eh, Kdybych měl rozvíst kousek dál tu umělou inteligenci, tak my teď vlastně trošku zápasíme s tím pojmem, protože ČVUT dostalo z Evropské komise v pěkný grant stát se součástí celoevropské sítě, evropských digitálních inovačních hubů, a my na ČVUT máme zrovna na starosti ty umělé inteligence. Takže my se snažíme ty umělé inteligence. Nějakým způsobem uchopit tak, aby lidi, kteří to slyší v rádiu dnes a denně, tak aby za neměli zbytečně velký očekávání, ať už pozitivní nebo negativní, aby nebyli zbytečně vystrašený a aby jako reálně uměli si dovodit, co taková věc může znamenat pro jejich konkrétní den. Jo. Představme si, že necháme náš telefon. Aby mapoval naše chování během pracovního dne a zapíjel nám zvonění nebo vypínal podle toho, jak jsme zvyklí v pracovní den fungovat. A pak přijde Velký pátek a telefon si bude myslet, že je pracovní den. Jo. Mm -hmm. Nevím, jestli si vzpomínáte, jak nedávno vyšla taková pěkná oslova nějakého svátku, který v Americe se slaví, ale v Evropě ne. A šlo to i na evropské firmy. Tak to jsou věci, které prostě můžou nastat, protože ty věci jsou, nebo ta. Umělá inteligence je učená vždycky v nějakém kontextu a ten kontext potom používá. Takže ta, ta challenge dneska je vzít ty algoritmy, které jsme schopni použít, zkusit je použít na věci, které dávají smysl, a potom hledat, jestli ten výsledek někomu dá nějakou hodnotu. A jaké je? Vím, že je to velmi, široký, velmi široká otázka, ale jaká je budoucnost umělé inteligence? Máme se bát? Máme se radovat? Co můžeme od ní čekat? Já myslím, že bychom se měli radovat stejně jako u parního stroje, jo. nebo u vynálezu peněz. Jo. Prostě vždycky ta technologie jako taková je vlastně indiferentní do jistý míry. Jo. Ten důležitý pohled je, jak to kdo použije můžete jadernou energii použít pro výrobu elektriky, stejně tak jako pro zničení různých měst. A to je podobný s umělou inteligencí. Je to jenom lopata v rukách někoho, kdo to umí použít. Zároveň tedy asi hodně často nějaký to jako možná stigma, možná jenom představa, že ta umělá inteligence funguje nějakým způsobem sama, že ji právě nikdo jako nemá pevně v těch rukách, že jako se utrhne ze řetězu. Je to jako je nějaká reálná šance, že by se to třeba mohlo stát? No my jsme, použiju můj oblíbený příběh, my když sedíme v hospodě u nás na vesnici a bavíme mm -hmm. se o technologických věcech, tak na umělou inteligenci často přijde řeč. A u nás v hospodě je taková definice, že umělá inteligence to bude, až to bude umět vyprávět vtipy od chyních. <laughs> K čemu už dneska jsme blízko, jo. Zkuste si říct, vypraví mi vtip a pak ještě jeden a pak ještě jeden a na 25. pokus možná tam nějaký takovýhle přijde, jo. A tak ono, možná i kdybychom nějakýmu vyloženčet botu zadali, uh, ať vymyslí nějaký, nebo vymyslí, ať mi řekne nějaký vtip od chyni, tak by se možná docela trefil, ne? Ale to je dobrý challenge, pojďme to zkusit. <laughs> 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 tak co by nás chrání vyhodil GPT. jo. No tak mám to zkusit. No zkus. No tak já to zkusím, tak já ho najdu. Zkus to online a my mezi tím budeme filozofovat dál na to téma, jestli teda se to může urvat z řetězu, jo. <laughs> e, urvat z řetězu se to může ve chvíli, kdy to přestaneme používat jako lopatu. Lopata znamená, že já mám nástroj, který mě používá v mojí pomáhá v mojí práci. Jo? A mě v mojí práci může pomáhat v různých aspektech. Může mě pomáhat obchodovat v nějakým spotovém režimu na energetické burze. A já vydělám, jo, může mě pomáhat optimalizovat energetickou spotřebu v domě a budu mít menší tarify, ušetřit na tom. Může mě optimalizovat, já nevím, výkon motoru v letadle, podle toho, jestli vítr je protisměrný nebo se mnou, abych ušetřil palivo. Jo. a to jsou všechno užití, kdy ale to konečné rozhodnutí má v ruce člověk. A je fakt, že se blížíme do bodu, kdy to možná sledujete všichni, se hodně bavíme o tom, jestli umělé inteligenci svěřit řízení auta. Protože to je takový zajímavý use case, který plno lidí zná, že jo. Plno lidí má v ruce řidičák, možná doma auto. A představit si, že někdo bez, bez dozoru člověka rozhodne, jestli to auto radši pojede doleva nebo radši doprava, když na obou stranách bude nějaký nebezpečí pro člověka, tak to je samozřejmě hodně triky. A teď otázka je, jestli my to dopustíme, to znamená, jestli my jsme ochotní přijmout to riziko, že nějaký stroj za nás rozhodne o škodě, která se může stát, nebo jestli si tohle to vzít nedáme. To je, musím říct, že tohle je hodně jako sporný, že existují i různé takové ty hry na to. rozhodně Rozhodněte, co byste udělali radši, je, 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 je zahlijeli rovně nebo tak. A je to teda hodně náročné se vždycky rozhodnout. A vlastně ta jako, už jenom ta představa, že by to muselo být někde dopředu naprogramovaný, co se prostě jako stane, jestli budeme teda minimalizovat škodu na životech, teď si primárně ochráníme člověka sedícího v autě nebo na ulici, tak jako hodně náročná. A vlastně těžko říct, že když je to na člověkovi, tak přece jenom to je vlastně na náhodě. Dá se to tak říct? A když bychom měli tenhle ten příklad dotáhnout do nějakého jakoby řešitelného výsledku, tak navrhuju prostě se soustředit se na to, aby nám uměla inteligence pomohla zminimalizovat vznik těchto situací. Prostě nasadit to tam, kde to může člověku poradit včas, než dojde do té situace, že už nebude návratu. Jo, jako mm -hmm. máte černou díru, tak existuje horizont událostí, ze kterého už se z té černé díry nevrátíte. Tak to je vlastně ta hranice, kterou by nám umělá inteligence mohla hledat i v těch běžných životech to nemusí být jenom tahle extrémní situace, když jedeme autem a prostě rozhodujeme, kam pojedeme, ale může to být i ohledně našeho zdraví, může to být ohledně našich vztahů, může to být prostě v plno různých věcech. Tak já dám suvku tady v vtip, z vtipu od Chyni. Umělá inteligence, teda zadala jsem to přímo do četu GPT, a nic mi nevygenerovala. Tady je odpověď. Prosím, mějte na paměti, že mé programování bylo navrženo tak, aby respektovalo všechny lidi bez ohledu na jejich vztahy a životní situaci. Proto se vyhýbám humoru, který by mohl být považován za diskriminující nebo urážlivý. Můžu vám nabídnout vtip na jiné téma, pokud si přejete. Takže ta se dobře vybruslela teda. <laughs> Ale tak to je za mě úplně jako krásný, to je vtipy od jiných a vlastně o jakýkoliv skupině jsou z mýho pohledu vlastně docela diskriminující. Ale vlastně tato odpověď navádí na jednu otázku, že ty umělé inteligenci jsou tady vlastně dávány nějaké hranice, nějaké sociální normy, přes které nemůže jít. Třeba mi nemůže napsat návod na to, jak vytvořit bombu. A napíše mi ani v pozovkách hloupě v tip odchýni. Tak kdo jí dává tyhle normy? No tak v tomhle případě toho je to OpenAI. OpenAI je banda programátorů, který mají před sebou to jsou podobní lidi, jako máme na ČVUT, jo, prostě hračičkové, který vymýšlej, <laughs> jak použít ty algoritmy, aby to něco dělalo, aby to nějak fungovalo. A e, pro ně pravděpodobně docela dobře platí etické pravidla. E, nevím, možná, že jste zaregistrovali, myslím, dva roky zpátky, byla velká kauza ohledně rozeznávání obrazu, že tam prostě ten model na rozeznávání obrazu byl trénovaný na bílých lidech mm -hmm. a tím pádem nefungoval úplně u jiných e, Typů pleti. Ani u opálených. Mm. Jo? Takže to je samozřejmě další rovina. Jo? Jedna věc je, na čem ten model trénujete, a druhá věc, jakou tomu modelu dáte hranice. Um, my vlastně v Evropě to obecné pojetí pravidel je spíš bych řekl jakoby zhodový. To znamená, my se potřebujeme tady v Evropě většinou shodnout na tom, co je přes čáru. No, v Americe je to trošku opačně. V Americe tam prostě jedou do té doby, než je to někde moc přes čáru, <laughs> pak to je před to je z toho judikát a tím se rozhodne, že teda tady přes že to bylo bylo. přes čáru bylo. Mm -hmm. A u nás. To znamená, že u nás už nastartovalo plno různých pracovních skupin, který na tohle téma diskutují a říkají si, ok, kde teda tomu dáme hranici, kde teda zajistíme, aby umělá inteligence byla, jak se říká, vysvětlitelná. To znamená, aby my jsme dostali, když dostaneme návrh rozhodnutí nebo návrh nějaký akce od nějakého takového typu stroje, tak aby jsme dostali vysvětlení, proč se tak stalo, aby jsme nebyli před černou skřínkou a neříkali si, aha, tak dobře, mám udělat tohle, no oh, ale... Mm -hmm. Já bych se možná ještě vrátila trochu k tomu vtipu. Mě vlastně přijde zajímavý, že asi nikoho z nás by jako nenapadlo se zamýšlet na vtipu, nad vtipu od chýni vlastně z toho pohledu nějaký diskriminace nebo nějaký tý, že už to může být přes hranu, že to může někoho urážet. Není tím pádem jakoby nějaký tyhlencty v tom, že ta AI má tyhle jako hranice nastavený, nestává se vlastně, řekněme, skoro lepší že jako nediskriminuje, nemá předsudky, jako lepší v tom smyslu? Ono je podle mě hrozně těžký říct, jako každý ty předsudky má jiný. Každý ty předsudky si určí, že pro někoho to může být urážka, ale pro někoho zas ne. A to bude podle mě budoucnu velký, jako ta velká diskuze o tom, jako, kde už jako ta hranice, kde jsme v nějaký šedý zóně a kde je to pro všechny nějak přijatelné. No. Ale zkusím na to odpovědět příběhem. Jo. Za tu dobu, co učím e, na škole, tak zjišťu, že vlastně se mění charakter těch lidí, co přicházejí. A že zatímco před lety bylo běžný, běžně možné učit skupinově, to znamená, přišlo 20 lidí a většinou, a v podstatě vlastně těch 20 lidí se dalo odučit nějak rozumně ve skupině, tak je to čím dál obtížnější, protože každý ten člověk má, si přináší sebou z rodiny, z předchozího života, ze zaměstnání, z jiných škol, jo? nějaký svoje vlastní předpoklady a očekávání. A když vlastně vidíš, že v těch 20 lidech jsou, jsou obrovský rozdíly v té kapacitě toho učení, jo? tak vlastně nakonec je ti líto, že nemůžeš jít s každým extra a každému extra jakoby pomoct tak, jak on to potřebuje. A tohle si myslím, že je třeba pole působnosti, kde by ta umělá inteligence mohla pomoct, jo? protože ta, ta individualizace té výuky, nemyslím v tom, že by ten člověk, že by toho člověka učila umělá inteligence, ale že umělá inteligence by mohla pomoct, navrhovat tomu člověku, kam má jít po té svoji individuální učící cestě a kde je vlastně ten jeho další challenge, který mu pomůže jakoby, mít radost z toho života. Mm -hmm. Takže ve výsledku nás AI bude učit tak být šťastný. No, to, tomu jsem se chtěl vyhnout a eh, chci, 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 abych to jako úplně nepopřel, tak bych jenom upravil tu formulaci. Pomůže nám naučit se to, jo, mm -hmm. protože to, to je věc, kterou tě nikdo nenaučí. Být šťastný, jo? to si musíš zažít a pak k tomu směřovat. A pak koukat v životě, který jsou ty věci, kdy jako najednou se ti ztračí čas a teď najednou koukáš, jsou čtyři ráno a ty máš rozečtenou knížku. Mm -hmm. Nebo rozehranou hru. A, a to, je, to je ten moment, kdy vlastně přichází ta vášeň člověka, je úplně v tom proudu věcí, nic ho nezajímá, všechno je jako vypnutý a je sám sebou, a je v tom ponořený hluboce. A to se stává. A to si myslím, že je jako pěkný, když člověk je spojený v tu chvíli sám se sebou a s tím jeho vlastním příběhem. A k tomu nám to může pomoct. Identifikovat ty místa, pod kterých se můžeme odpíchnout do těch hlubokých zážitků. Já bych možná malinko odběhla od naší úžasné diskuze o umělé inteligenci. David, ty jsi taky projektový manažer. Tak co si můžeme pod prací projektového manažera představit? Děkuji za tu otázku. Já se tomu označení bráním, jo? protože mhm. manažer pro mě je člověk, který má před sebou nějaký budíky a na těch budíkách vidí nějaké hodnoty a podle toho, jak ty hodnoty mu ukazují, tak on za ty páky tahá doprava nebo doleva. To je jakoby vedoucí nebo řídící člověk. Já si spíš o sobě myslím, že jsem projektový zahradník. Přived mm -hmm. mě k tomu jeden farář, který říkal, že když chceš, aby ti vyrostla pěkná kitka, tak ji přeci nebudeš tahat ze země, aby byla větší. Nebudeš ji jako roztahovat ty okejtní mm -hmm. lístky, aby rozkvetla konečně. Budeš ji zalivat a budeš ji dávat prostor k tomu, aby byla jako tím, čím je. Takže já tvrdím, že každý projekt je příležitost pro člověka, který se účastí, účastní toho projektu, k nějakému rozvoji, růstu, pobavení, k radosti. Vlastně projekt, a teď vlastně se zase vracím k té filozofické rovině, co jsme začali na začátku, že vlastně eh, my jsme často stavěný tím okolním světlem, světem do eh, jakoby postojového schématu, že jedna věc je když si děláme radost a jedna věc je, když pracujeme za odměnu. A Já si myslím, ale, že to je divný, že to vlastně jako není úplně. Nebo že to vlastně není nutný. Jo. Stejně jako není nutná osmihodinová pracovní doba. Osmihodinová hodinová pracovní doba byla nutná. Když jsme měli stroje, které potřebovali běžet, a bylo vlastně jako obtížné je v nějaký čas vypnout a potom nahodit. Jo. A potřebovali je furt, tak se řeklo, ok, rozdělíme ten den na tři směny, ať to jede furt. Tím pádem z toho vznikla 8-hodinovka a ty ostatní zatím tím začaly řídit. Jo. Ale dneska se podívejte kolem sebe, kdo dělá 8-hodinovce. Dneska, dneska už, zejména po covidu, je to tak, že, že plno lidí, kteří, myslím, teďka nedělají, nevyrábějí ve hmotě, ale možná, že i truhláři dneska dělají, když jim to jde, nebo když mají dobrou náladu, nebo když je pěkný počasí. Jo. Takže myslím si, že spějeme postupně k tomu, že i díky tomu. Jak dobře jsme si jako civilizace zařídili výživu, protože dneska vlastně klesá počet lidí, který potřebujeme na to, aby jsme přežili z pohledu toho, že můžeme jíst a pít a spát v teplý posteli. Mm -hmm. Tak vlastně máme jakoby prostor přejít třeba do práce, já nevím, třeba 4.0 a každý den dělat něco jiného, Nebo si připravit program, který použijeme podle toho, jaký bude počasí když bude pěkný počasí, no tak budeme dělat ven, sekat trávu nebo dřevo, a na schůzi s někým, kdo, kdo zrovna je kolem. To je super představat, jo. To by se mi fakt líbilo. Ale mě teď jenom taková vzpomínka ze školy mi utkla v hlavě, že náš učitel na občanskou výchovu nám vlastně řekl, že přelom mezi dětstvím a dospěl, dospěl, jako, dospělým životem je to, že kdy jako přestaneme dělat to, co nás baví. A to mě úplně zarazilo a přišlo mi jako... Teď jako to se nevylučuje, přece můžu být dospělá, přitom dělat to, co mě baví. A myslím si, že kdyby tohle jako nastalo v budoucnu, tak to by tomu určitě pomohlo. Já, si taky vždycky, já jsem si taky vždycky myslel, že budu muset dělat dvě práce, jednu pro peníze a jednu pro radost. A ono to tak úplně není. Díky Bohu za to. No. Dokonce je na to taky dát s nějaký přísloví, jako když budeš si vybírat práci srdcem, tak nikdy pracovat nebudeš. Já jsem to tady vždycky měla skoro obráceně, že jsem si říkala, tak teď v té škole teda dělám, co mě nebaví, tak si pak vyberu tu práci, která mě jako bude bavit. <laughs> Takže s nějakým, že v dospělosti už nebudu dělat věci, co mě baví, to, to by se mě moc nelíbilo. No. <laughs> to jo, no, celý život, jo pracovat jenom tam, kde ti to nebaví, to není úplně hezká představa. <laughs> no ale navážeme, navážeme na tvůj workshop u Kudy Kampusu. Co tam účastníky čeká? Ale to je zase individuální. Poslední skupina, která přišla, tak to byla nejvíc nadšená z toho, že jsme byli ve 14. patře a bylo vidět skrz katedrálu svatého Víta. <laughs> <laughs> Ne, ale vážně, jo. ten workshop vlastně je jenom seznamovací. Tím, že na Chloudu máme tolik těch věcí, kudy kam se dá jít, tak vlastně já vždycky se ráno se zeptám té skupiny, ať mi každý řekne za sebe, proč přišel, co by si chtěl odnést, co je vlastně jeho zájem. No a podle toho vybereme ten denní program. No, a ten denní program potom spočívá v tom, že chodíme po ty škole a koukáme se, kde jsou zajímavé věci k vidění, ať je to. Na fakultě architektury, kde jsou lidi, kteří vynalízají znova količky na prádlo, a má to smysl, protože vynalízají takový jakoby kombinace materiálový i tvarový, že člověk je překvapený, že vlastně nikoho to ještě nenapadlo. Jo? Mm -hmm. Nebo na stavební fakultě, kde se dělají třeba betonový kánoje, aby si studenti vyzkoušeli, jaký to je udělat tak lehkou kánoj aby ji unesli tak e, objemnou, aby vytlačila dost vody, aby plavala a zároveň tak křehkou, jo, aby e, nebyla moc, e, aby vlastně, od, nebo obráceně, aby vlastně odolala tomu všemu, co ji čeká při těch závodech, kdy na nich závodě. Jo. Tam je prostě tolik toho vidění, že formule, tam studenti mhm. si navrhují vlastní formule, studenti navrhují vlastní letadla, studenti navrhují prostě co, v podstatě, co si vzpomenete z techniky. Jo. A e, to seznámení vlastně jenom jakoby po otevření těch dveří k nám do ČVUT, aby ty, li, ty lidi, kteří přijdou na ten workshop, aby viděli ty výsledky. A kdo má zájem, tak vlastně může zjistit, že od toho nápadu k tomu výsledku vlastně zase tak ultra dlouhá doba není. Jo? Že když máš nápad, tak prostě můžeš za tím nápadem jít a vlastně jenom pořád kontroluje, že si to ještě má smysl dělat dál. Zeptáš se, jestli náhodou to někdo nedělá jiný. Jo? Jestli je to technicky proveditelné, jestli to má nějaký ekonomické důsledky, jestli někde je nějaký zákazník, který by ho to zajímalo, jestli to má nějaký návaznosti. Těch otázek zas není tolik, je to konečný množství a ta cesta nakonec toho vynálezu, kterou slibuju, tak se dá odehrát za půl hodiny. Mm -hmm. Takže mnohem zajímavější je projet si <laughs> A co tebe na workshopu nejvíc baví? No mě baví, že přijdou noví lidi. Každý člověk je jiný, každý člověk přichází z jako z jiného místa. Já se vždycky ptám, proč si ten workshop vybrali, kam chodí do školy a co je v jejich vášeň. A na tu to, na to jejich vášeň, když pátrají, jako co by to mohlo být, tak se přesně ptám, kde je to místo, kde vám se vypne čas. To je ta vášeň. Mm -hmm. A k tým potom hledáme, jestli existuje nějaký nějaký příklad v tom, co na čůtu máme, aby, si mohli, aby se mohli spojit s tím, aby to svoji vášeň si mohli spojit s tím, co vidějí a říci, si, aha, tohle by byl dobrý nápad. Tak tedy už bychom to pro dnešek asi ukončili. My ti moc děkujeme, že jsi nás naštívil a že jsi s nás udělal čas. A doufáme, že budeš mít krásný zbytek dne. A těšíme se příště. Super, taky se těším. Díky za pozvání. Díky T-Mobile Magenta Centru, kde podcast vytváříme, můžete nahlédnout se oponu kudy Campus Workshopu nejen ze strany inspirátorů, ale také z řad aktivních studentů.